Otevírám z Božího slova první list do Soluně, do Tesaloniky, kapitolu 5, kde budeme číst od 16. verše. 16., 17. a 18. verš. První list Tesalonickým, 5. kapitola, verše 16, 17 a 18. Někteří ještě hledáte, chvílečku počkám. Slovo Boží zde praví. Stále se radujte, v modlitbách neustávejte, za všech okolností děkujte, neboť to je vůle Boží v Kristu Ježíši pro vás. Tolik text Božího slova pro nás dnes dopoledne. Písmo svaté říká, stále se radujte, v modlitbách neustávejte a buďte vděční, děkujte za vše. Je zvláštní, některé překlady čtou, neustále se modlete, některé překlady čtou, bez přestání se modlete, neochabujte v modlitbách. Myšlenka je stále stejná. Modlitba má být naprostou součástí našeho života. Ale ten text, který to uvozuje, říká, radujte se, stále se radujte. Čili buďte v pozitivním, radostném nastavení, buďte Pánu Bohu vděční, tím končí ten text a to vše v modlitbě. Promiňte, že řeknu teď některá slova, která možná nevystihují úplně situaci, ale přece se mi někdy zdá, že církev se nerada modlí. Možná bych měl raději říct, někteří členové církve se neradi modlí. A už vůbec ne veřejně, protože říkají, já neumím, vypadalo by to, že jsem moc zbožný, stydím se, mluvím moc potichu a tak dále. Další slova možná si doplníte sami. Proč máme někdy problém s modlitbou? K čemu je vlastně modlitba dobrá? Proč je potřebí se modlit? Zaprvé Pán Ježíš Kristus nám byl příkladem a kdybychom měli dostatek času, mohli bychom číst další texty, které hovoří o tom, že Pán Ježíš hned z rána odcházel, aby si našel čas a aby vytvořil vztah se svým otcem. Modlitba není cosi záslužného. To znamená, nepotřebujeme si délkou svých modliteb, co si u Pána Boha vyžádat, získat. Modlitba není ani žádnou povinností, ani to tak není. V modlitbě nejde o to, že Pána Boha máme přemlouvat. Pán Bůh nepotřebuje naše informace, Pán Bůh to všechno ví, ale my potřebujeme se modlit. Přiblížit se k Hospodinu, navázat s ním, žít s ním. Zkusme si teď shrnout v několika myšlenkách, co o modlitbě říká Písmo svaté. To první, co nás možná napadne, je modlitba Páně, vidíte. Modlitbě Páně jde na prvním místě o Boží království, na druhém místě o Boží vůli, pak jsou to ty věci týkající se našeho života, ty naše prosby, naše problémy, od stravy až po zaměstnání a všechny obvyklé věci, které v životě prožíváme. A pak, abychom nezapomněli, odpust, pevnou součástí modlitby má být prosba odpuštění o Boží milost a samozřejmě chraň nás zlého, chraň nás pokušeních, buď s námi. To jsou hlavní myšlenky, které Pán Ježíš Kristus církvi zanechal a jistě jste si všimli, že modlitba Páně se cituje v plurálu, za církev, Otče náš a tak dále.
Samozřejmě vy víte, že v písmě máme celou řadu modliteb i modlitby páně a nemodlil se tak pán Ježíš, nemodlil se tak Pavel, nemodlil se tak Petr. Tato vzorová modlitba je důležitá v tom, že jsou tam všechny ty důležité myšlenky, které v naší modlitbě by měly být. My všichni víme, že jsou různé druhy modliteb. Modlitba soukromá. Víte, že pán Ježíš říká, vejdi do pokojíka, zavři, aby tě nikdo nerušil. Modlitba veřejná. Když někdo zde se modlí, pak čekáme, že se bude modlit za požehnání pro nás, požehnání pro kázajícího. Pak známe modlitbu v chvíli modlitebního společenství, kdy se scházíme, abychom se modlili za určitou konkrétní věc, konkrétní problém konkrétního člověka. Prostě určitý konkrétní cíl má ta modlitba. Pokud je o délku modlitby, ani to není důležité. Modlitba může být krátká, modlitba může být dlouhá, prostě v modlitbě jde o něco víc, než umluvit Pána Boha. V modlitbě jde o to vejít do Boží přítomnosti, navázat to spojení, odevzdat se Pánu Bohu, říct mu to nejdůležitější, co máme na srdci. A to obyčejnými svými slovy, ne žádnými frázemi. O co tedy jde v modlitbě? Vejít do Boží přítomnosti, odevzdat mu sebe, odevzdat mu pak své problémy a prosit o vedení a život s ním. Když bychom to velmi jednoduše a lapidárně zkusili zhrnout. Ani forma modlitby není důležitá. V době pána Ježíše, v době starozákonní církve byla běžná proskyneze, to znamená, člověk padal na zem při modlitbě. My, Evropané, z pravidla preferujeme modlitbu sepnutím rukou, zavřením očí, ale možná jste si všimli, někteří se modlí takto, s rukama otevřenýma, někteří se modlí takto, ani forma není důležitá, i forma je věc vedlejší. I když samozřejmě, když zavřeme oči, soustředí nás to víc na to, za co se modlíme a na toho, kdo vyslovuje, na ty myšlenky, tu modlitbu nás to také směruje. Ke komu se modlíme? A to je taky důležitá otázka. Zpravidla se modlíme k Otci nebeskému. Ale jsem přesvědčen, že řada z vás se také občas modlí k Pánu Ježíši Kristu a děti zpravidla učíme se modlit k Pánu Ježíši Kristu, protože pro ně představa Krista Pána je možná jednodušší než Boha Otce. Ale modlíme se také k Duchu Svatému. A v řadě písní také zpíváme, přijď Duchu Svatý, to jsou všechno modlitby. A protože Bůh je v Trojici jeden, není důležité, jestli tu modlitbu adresujeme Otci, Synu nebo Duchu Svatému. Neboť On je opravdu v plnosti v Trojici jeden. V modlitbě se dovoláváme Božích zaslíbení. Písmo svaté říká, proste a bude vám dáno. Písmo také zaslibuje zvláštní odpověď, kdekoliv se dva nebo tři sejdou v mém jménu. V modlitbě vcházíme tedy do přítomnosti Hospodinovi. V modlitbě se snažíme oprostit od všeho a vejít na tu audienci k našemu Pánu. Ale jsou různé druhy modliteb. Mám docela rád to slovíčko, které je, myslím, středověké církve už, střelná modlitba. Když jste v takové situaci, kdy něco děláte, máte nějaký problém, najednou to na vás skočí, vy můžete vyhrknout, Pane, buď mi milosti, pomoz mi. To je ta střelná modlitba. Možná jste už viděli, někdy mládež se drží za ruce a každý vyřkne jednu prosbu a tak to se modlí. Zahájení a ukončení dne. To je také po každé jiné. Když zahajujeme den, modlíme se za to, aby Pán Bůh nás vedl tím dnem,
A když končíme, děkujeme za ten den a prosíme o dobrý spánek a Boží provázení. Když se dáme k jídlu, tak je to také úplně jiný druh modlitby, vděčnosti za to, že máme co jíst, prosba za ty, kteří nemají, a za požehnání toho pokrmu, případně ruce, které ho připravili. Možná jste vnímali, že někteří modlitebníci modlitbu čtou. Jednou mi jeden bratr řekl, víš, Hospodin je tak vzácný, než abych si vymýšlel, tak si raději napíšu přesně to, co Pánu Bohu chci říct. On myslel na modlitbu na veřejnosti, nemyslel na modlitbu soukromou, aby to bylo k jeho slávě a nedělal mu hanbu. Jistě, i to je argument. Někdy se modlíme společně modlitbou Páně. Ano, církev se někdy spojuje Otče náš a modlí se modlitbou Páně. Jak vidíme, různé situace vytváří různé okolnosti pro to, jak se modlíme. Asi je důležité si uvědomit také to, že v životě může se stát, nebo formuluji to jinak, jaká jsou nebezpečí modlitby? Co to ten Svrček říká, že jo? Jaká nebezpečí modlitby? Může se v životě stát, že máme nějaký problém? Pán Ježíš nás varuje. Nebuďme mnohomluvní, dneska bychom řekli, nepoužívejme fráze, řekněme na rovinu Pánu Bohu to, co máme na srdci. Ale já myslím ještě na jednu silnou myšlenku. Já jsem, myslím, už to někdy zde vyprávěl. Tehdy jsem byl mladým kazatelem v Poděbradech, přijela navštívit svého vnuka jedna sestra. Ten vnuk tam studoval na škole a nechodil po božích cestách. A ona ho šla navštívit. A pak jsme spolu jeli do Prahy, protože ona jela do jižních Čech navštívit manželky svého syna. A teď mi to celé vyprávěla. Říká, víš, když jsme byli mladí, náš syn měl těžkou nemoc. Lékaři řekli, je to ke smrti. Není řešení po lidsku. A my jsme se s manželem velmi modlili. Byla to kazatelská rodina, měl jsem asi dodat. A my jsme se velmi modlili a my jsme říkali, Pane Bože, teď my ti sloužíme, my chceme ti sloužit ve všem. Zachovej nám, prosím, toho syna. A oni se opravdu tak velmi modlili, ale ta sestra mi říká, sestra, která už dávno nežije, ona mi říká, víš, my jsme tehdy nedokázali říct, buď vůle tvá. A podle zaslíbení Písma svatého, kdyby on tehdy zemřel, tak to, co v písmě čteme o dětech, že budou vráceny, že patří matkám, měli bychom jistotu a naději na Boží království. On se oženil poprvé, po druhé, po třetí. Já jdu navštívit ty jeho bývalé manželky. Samozřejmě za něj se stále modlíme, ale dneska chápeme, jak je důležité umět říct modlitbě buď vůle tvá. Čili ano, Pán Bůh nám někdy může dát i to, po čem tak strašně toužíme, ale radovat se z toho sestra neradovala. Ona mi říkala, víš, pokud budeme živi, budeme se za něj modlit. Ani nevím, jak všechny věci dopadly. Jen chci připomenout, i to je důležité pamatovat, že se máme modlit buď vůle tvá. Co je tedy modlitba? Řekli jsme, že modlitba je vstup do Boží přítomnosti, audience u Nejvyššího. Ale my zpravidla odpovídáme, modlitba je rozhovor, je to tak? Modlitba je rozhovor.
Máte pocit, že to je pravda ve vašem životě nebo v našem životě? K rozhovoru jsou třeba vždycky minimálně dva, je to tak? Leda, že bychom mluvili sami se sebou. Písmo svaté hovoří o tom, že modlitba je rozhovor. Že v modlitbě jde o to vlastně čekat na Boží odpověď. A to ať v té soukromé poloze, nebo ve společenství, když se modlíme jako Boží děti za určité konkrétní cíle a prosíme, aby se Pán Bůh k tomu přiznal, je-li to podle Boží vůle. Když skončíte svou soukromou modlitbu, čekáte na Boží odpověď? Nebo vnímáte během té modlitby Boží odpověď? Modlitba a Písmo svaté spolu velmi úzce souvisí. Když někdo rozdělí modlitbu a Písmo svaté, tak zpravidla, když někdo zapomene třeba číst písmo a ještě mu zůstává modlitba, tak zpravidla za čas i ta modlitba se stane možná formální záležitost. Podobně, když někdo se sice modlí, ale Písmo svaté nebere vážně, nebo naopak čte Bibli a nebere vážně modlitbu, zpravidla to jde ke špatným koncům. Proč? No protože Boží slovo je Boží hlas k nám. A proto je dobré, když se modlíme, modlit se za to, aby Pán Bůh nám také ukázal cestu, odpověď, řekl co a jak. Jak? No skrze Písmo svaté. Duch Boží přece působí. Působí na nás, když jdeme k modlitbě. Působí na nás, když čteme Písmo svaté, neboť on je autorem Písma svatého. A proto on nám také může dát odpověď. Ta odpověď může přijít i prostřednictvím člověka, bratra, sestry, členů našich rodin. A proto je dobré, když končíme svou soukromou modlitbu, vzít si čas a modlit se za to, aby Pán Bůh nám dal buď myšlenku, nebo nám v Písmě svatém ukázal, nebo nám naznačil, že máme čekat, že se máme naučit čekat na Boží odpověď. Když to shrneme, k čemu je tedy dobrá modlitba? Abychom byli blíž Pánu Bohu. Pán Ježíš v závěru svého působení v jedné kapitole znamení a pak v dalších kapitolách připomíná bděte a modlete se. Bděte a modlete se. To znamená, modlitba je také zvláštní Boží ochrana v situaci, kdy potřebujeme být na stráži, bdít. Kdy potřebujeme bdít? No vždycky, stále. Protože, jak víte, Písmo svaté říká, že ten zlý obchází jako lev řvoucí, hledaje koho by zlikvidoval. Víte dobře, že Luther říkával, když vstanu od modlitby, tak už ten nepřítel se pokouší ty šípy, těch pokušení, ty myšlenky poslat na mou hlavu. Nebo ten druhý obrázek, nebo ti ptáčci už se snaží dělat to hnízdečko na mé hlavě. To jsou známé obrazy Martina Lutera. A chtěl tím vyjádřit, ano, ve chvíli, kdy kalkám na kolena, odevzdám všechno Pánu Bohu, vyznám a přijmu Boží milost, jsem svatý, čistý. Ale ve chvíli, kdy vstávám, už začíná ten život a už nejsem svatý, protože už ty špatné myšlenky začínají. A proto Luther vždycky říkal, vždycky hříšník a vždycky svatý. Až do příchodu Krista Pána budeme v tomto zápase stát. Prosím vás, proč jde Satanovi tolik o to, abychom se nemodlili? Co je to ten důvod? Nebo ještě jinak to řeknu. Proč Satanovi ani tak nejde o to, aby nám vyvrátil sobotu, že máme chodit do shromáždění, že Pán Bůh existuje, že nás má rád? No, že ví, že to nemá, na to nemá argumenty. Ale on nám vždycky našeptává takové ty věci, hele, nepřeháněj to s tou modlitbou, s tím čtením toho Bible, teď už to všechno znáš, s tou sobotou stačí, když přijdeš trošku později, a tak dá, můžu pokračovat, víte, rozumíte mi, nemusím, ale že?
To je jeho taktika. On se snaží nás takhle dostat. Modlit se, no proč by se pořád modlil, liď? Je sice pravda, že jsem vám kdysi vyprávěl, možná si vzpomenete, že když se jednoho mnicha ptali, jak to dělá, když se modlí, tak on řekl, sepnu ruce a řeknu, Pane Bože, ty všechno víš. To je moje modlitba. Jenže to byl muž, který žil podle zásady ora et labora, to znamená modli se a pracuj, takže modlitba na prvním místě. Takže i v tichu můžeme se napojit na Pána Boha. Ale Pán Bůh čeká na to, abychom se modlili, abychom ho prosili, abychom ho žádali, aby nás mohl vést v našem životě. Nestačí vyznat, věřím v Pána Ježíše Krista, nebo něco zachovávat, navštěvovat sbor, to je málo. Víte dobře, že Pán Ježíš Kristus, když vypráví podobenství o 10 panách, tak 5 těch panen i těch druhých 5 vypadají úplně stejně. To je obraz věřící církve, to není obraz pohanů, těch 5 panen. A přitom těch 5 panen nevejde. Proto máme být na stráži, proto platí bděte a modlete se. Proto ta krásná kapitola Janova evangelia, 15. kapitola, já jsem ten vinný kmen a vy jste ratolesti. Otec je vinař, beze mne nemůžete činit nic. O to jde v modlitbě. Jde o to, abychom všechno dělali s Pánem Ježíšem Kristem. A proč máme Bibli? No proto, že nás Pán skrze Bibli chce vést a ukazovat nám. Jednak ze zkušeností starozákonní církve i novozákonní církve na ty satanovy finty a kousky, jak on to dělá s člověkem, že ho nakonec dostane. A jednak a především, že ukazuje Písmo svaté, jakým způsobem máme vstupovat do kontaktu s Pánem Bohem, odevzdávat se mu, aby nás vedl, chránil, abychom měli jistotu toho cíle, ke kterému jdeme. Bible je také úžasnou učebnicí modlitby. Modlitby velkých božích mužů. Mojžíše, Abrahama, Davida, Šalomouna, Pavla, Petra, Krista Pána. Ale celá jedna kniha, ta nejbohatší, Žaltář, to je 150 modliteb, které se i zpívaly, které se některé z nich recitovaly trvale v chrámě. V modlitbě nehovoříme k Bohu, ale v modlitbě hovoříme s Bohem. My k němu a on nám chce odpovídat. Zůstaneme-li na povrchu, promiňte, možná u frází, u toho, že opakujeme možná už naučená slovíčka, pak možná to bude jen hovoření k Bohu, ale nikoli hovoření s Bohem. Modlitba je vždycky o to, že mluvíme s naším Pánem a on chce mluvit a chce nás vést a chce nás řídit v našem životě. Křesťan bez modlitby, to je rostlina bez vody. Křesťan bez Bible, to je člověk bez stravy. Dovolte ještě jeden příběh, a myslím, že už jsem ho také jednou použil, ale pro mě je velmi názorný. Bylo to v době komunistické, v době, kdy jsme jako mladí kazatelé jezdili stavět modlitebny, pokud někde se podařilo, že dostal ten, který sbor povolení, že je možno stavět nebo opravovat, především ani nestavět. Vždycky to byly opravy. Nebo téměř vždycky. Tak jsme jezdívali budovat. Tehdy jsme jezdili do Liberce, do Berouna. A v Berouně to bylo, že tam s námi pracoval jeden muž, nebyl to člen naší církve, ale miloval Pána Boha a chodil tam také nám pomáhat. A on nám vyprávěl, jak se postil. Možná si někdo vzpomenete, já myslím, že už jsem to někdy vyprávěl.
Říká, jeden den jsem se postil, všecko v pořádku, druhý den, všecko v pořádku, třetí, čtvrtý, pátý, nevím přesně, který den se to stalo. No a pak ho odvezli do nemocnice. Pak spadl a my jsme říkali, no a co se stalo? No říká, no já jsem vozil kolečka s cihlama, s maltou, no a tak ten jeden den, druhý. Pro mě je to názorný obrázek toho, jak můžeme dopadnout, když nečteme Písmo svaté. Když se nevyživujeme tím Božím slovem. Samozřejmě na první pohled to není poznat. Ve sboru to na nás možná nikdo nepozná. Ale může se nám to stát. Když se nemodlíme, jsme jako rostlinka, která usychá. Když nečteme Písmo svaté, tak nás to může úplně zlikvidovat. Nezapomeňme, prosím, na to. Křesťan bez modlitby a křesťan bez Bible není skutečným křesťanem. Modlitba je rozhovor s Pánem jako s přítelem, kterého si vážíme, kterého máme rádi a kterému důvěřujeme. A proto mu svěříme všechno. A proto očekáváme, protože víme, že nás má rád, že nás podrží, že nám bude pomáhat, že bude s námi v každé situaci. Proto dal Bůh svatého ducha. A svatý duch je Kristus v nás, jak říká například Efeským 3, aby nás vedl, abychom v životě měli tu jistotu, že tak, jak jdeme, jdeme podle Boží vůle. Respektive, že jdeme s Pánem, že On jde s námi. A proto prosím, čekejme na odpověď, když se modlíme. Nezapomeňme, že modlitba je rozhovor. Proto nezapomeň na Bibli. Čti Bibli. Dej Pánu Bohu čas, aby tě mohlo ovlivnit. A proto jsem připomínal tu jitřenku dnes a bratr mě pozval k tomu, abych to znovu řekl. Víte, někteří lidé mají ten problém, že ráno mají takový fofr, že s rukou na klice říkají, Pane Bože, děkuji, že jsem zdravý, chraň mě, amen. Jistě je to lepší než nic, ale... A proto ta jitřenka je takový výborný kompromis. Jeden biblický verš a krátký text výkladu. Start do nového dne s Božím slovem, s Božím poselstvím. A víte dobře, čím začínáme? Tak žijeme. Jsem rád, že ten obraz našeho dýchání, vdech a výdech, to je další silná myšlenka pro naše modlitby. Nezapomeň prosit, ale nezapomeň také děkovat. Nezapomeň děkovat a nezapomeň také prosit. A když začínáš něco nového ve dne, nezapomeň říct, Pane, veď mě, pomoz mi, buď se mnou. A když přijde něco nečekaného, to už jsem říkal, můžete vystřelit tu prostou modlitbu, Pane, pomoz, ukaž mi, buď se mnou. Když prožíváš radost, děkuji Pánu. Víte dobře, že u Jakuba je napsáno, že když máme radost, tak můžeme zpívat a zpěv je vlastně modlitba. Pak je tam napsáno, když máš problém, tak se modli. V každé chvíli, neustále, buďme ve spojení s naším Pánem. Raduj se ze spojení a buď také vděčný. Vracím se k tomu úvodnímu textu, který říkal, že se máme stále radovat. A ten text zase končil, ten třetí ve říkal něco o té vděčnosti. Že máme být vděční Pánu Bohu. Čas se naplňuje. Tak už nebudu vyprávět žádné příběhy, ale možná jste to sami zažili. Prožili jste něco, co se vám moc nezdálo. Říkali jste si možná, Pane Bože, proč? Proč zrovna tohleto? Proč zrovna já? Teď chodím s tebou, modlím se, čtu Písmo svaté, chci být tebou veden. A teprve s odstupem času jste pochopili, že to bylo dobré Boží vedení, i když tu chvíli jste to nebrali. Martin Luther říkával, když se za něco modlím a Pán Bůh mi neodpovídá, vím, že mi odpoví daleko lépe. Ano, tak to je. Protože Hospodin ví od začátku,
to, jak to s námi půjde dál, jak to bude, jak nás vést, co je pro nás ze všeho nejlepší. A proto Písmo svaté nám říká, radujme se. Jsem rád, že naše chválící skupinka nás vedla k tomu zpívání té písně Radost z Golgoty. Ano, Golgota je pro nás radost, protože Kristus Pán neskončil na Golgotě, ale vstal z mrtvých, je vítěz. A proto radujme se, proto i v modlitbě neprotahujme tvář. Víte, že Pán Ježíš tam říká v té 6. kapitole Matoušově, že když naopak se postíme, nebo prostě se zvlášť chceme odevzdat Pánu Bohu, namaž si tvář, aby to na tobě nebylo vidět. Máme být radostnými křesťany, protože žijeme ve spojení s naším Pánem. Modlitba je projevem vztahu, postoje, jistoty a naděje. Vztahu, protože žijeme z víry, chodíme s ním. Postoje, protože vím, kde stojím, vím, že patřím jemu a že se nemusím bát. Jistoty, protože on mne drží. On má věc i můj život ve své ruce. A můžu mít tu jistotu, že on vyslýchá, protože to zaslíbil. A naděje, protože on mne chce vést před tím správným směrem, tak, jak on chce, ne jak já chci. Jak u toho Lutera jsem říkal, když mě nevyslyší v té věci, vím, že mě vyslyší daleko lépe. No a tak se nebojme modlit, nebojme se také té odvahy, už jste slyšeli vyprávět ten příběh, jak někde v Africe dlouho nepršelo, tak sbor se rozhodl, že se bude modlit, dali si hodinu, kdy se sešli a malá holčička přišla s deštníkem. Všichni na ní koukali, ta jediná opravdu věřila, že Pán Bůh vyslýchá modlitby. Nebojme se modlit, nebojme se prosit, ale nebojme se přijmout také, vyznat buď vůle tvá a pak také tu Boží vůli přijmout. Boží církev se pohybuje vpřed pokolenou. Kéž by to platilo jen o našem sboru. Přemýšlíme nad tím, že chceme otevřít modlitební chvíle v některé pátky a chceme se modlit za požehnání pro náš sbor. Za nové lidi, které bychom mohli oslovit, aby přišli mezi nás, ale především, aby přišli k Pánu Ježíši Kristu. A už teď připomínám a zvu vás k tomu, abychom společně takto bojovali i za náš sbor. Modlitba je dobrá k tomu, abychom prožívali radostný život ve spojení s Pánem Ježíšem Kristem. A tak vám chci přát milost Boží, kéž zůstává s vámi, kéž jsme radostná modlící se církev, která se ráda modlí, protože má krásný vztah s Pánem Ježíšem Kristem. Amen.